Čauky lidi, vítejte u hry Remnant from the Ashes. Počkej, to nejde, jo. Už jo. Minule jsem dostal tady na prdel. Metru. Čím tam je ten nebylní respawn. Potřebuju... Asi na sílu. No, endurance. Toho málo, tak. Zkusím něco upgradenout, jestli já to mám. A nejspíš myslím, že ne. Tak. Zbraně nic nemám. Boty nemá upgradenutý vůbec. S hrníkem, tak. Plus jedna teprve. Be safe out there. Ještě se nerozmlátil tu márnici dole. Ve Valtu jsem byl. Na ošetřovně jsem toho moc nerozválel. Se neviděl, kolik, co všechno se dá rozválet. No. Co má tak zadarmo scrap a já jsem to nerozválil. Ne všechno se dá rozválet, bohužel. Tak se já dostal dovnitř. Mám tu jenom bandáž. Což je to tady bude víc. Jsem předtím nemohl dostat a já jsem... Mě napadlo rozbít sklo. Ano, tady se není toho moc na rozválení. Tady možná krpičky. Tak ne. To je zničitelný sklo. Jo, tam žádný není. Tady nemám klíč tady těm dveřím na konci. Hm.
Tady skoro nic nejde rozválet. A ještě tohle. Tak. Ježišmarja. Asi tak všechno, co se dá rozválet. Všechno, no. A ještě židle. Další židle. Jak poznáš, že se dá rozbít? Já ale nevím. Prostě to flákneš, jo. Co vůbec prodává tady ta ženská? Jsem zapomněl. Jo, aha, irony. Už jak koupit. Všechno. A jsem má jenom 4. Co vůbec všechno mám? 5, 4, jo, to by stačilo. A já už jdu o to metra. To se naprděl. Wailingwood, nebo kde jsem byl. To nejsem v metru. Jel jsem. Jo, tady jsem na prdel. To bliká připojení zas. Jo, tak blbne.